nějakých půl šestý a jedeme autem do Itálie, 5 km od Benátek. Já jdu natáčet vlog a absolutně se mi nechce vstávat. Já jsem totálně úplně vypnutý. Oh, kameran? To Itálie, co jsi čekal, že jsem blbej? Aha, jo. Aha, story vlastně, já nevěděl. Tak jedem. Bratře. Já nemůžu dechat, jak je tady teplo. Bratře. Ještě není večera. Čau. To je umyvadlo. Hej. Co pivadlo, to umyvadlo. Umyvadlo, ukáž. Jo, tak to, to není umyvadlo. To je bidet. Máš na mytí řití. Co? Zadek se ti myješ. Jo, aha. Tady. Jo, tohle je umyvadlo. Přesně ano, tak. Ano, tohle je to. Ach jo. Pojďme dál. Ukáž. Wow. Ukáž, co je nahoře. Ty brňo! Dár, bratře! Jo! Není to vůbec špatný. Jdeme k moři. Hej, bratře. Dár. Co, kam jdem? Čekaj tady, hele. Tak jasně. Pojď. Tady je bazén, víš? Tady se pokusíš. Jo. Úspěšně jsme dorazili, asi. Jste si všimli? Pojď, no, ten tamhle dozadu. Tam půjdem dozadu. Jo, přesně tak. Nenatáčel jsem od cestu jen pár záběrů, protože kdo chce vidět jako cestu z auta, jo, tak jsem myslel, že když začnu vlogovat pořádně tady, nebo začít, jo, on už je 7 večer, jo, tak když natočím něco pořádně tady, tak to bude 100x lepší než... Než... Jo, přesně tak. Jdem tady vůbec zjistit, co tu je a pak asi k moři se projít, nevím, uvidíme. Jo, já tady nikdy nebyl, prosím tě.
Myslíš, že sem jezdím sám jen tak? A jak to můžeš vědět, když tak, jak můžeš vědět, kudy to vede k moři, když ty si popívá? Já jsem děda vševěda normálně. To ti nevěřím. Jo. Ale čo, kam půjdeme teďka? Hledáme moře, jo? Hledáme moře. Má to být někud jako Tudma. To je jediný, co vím. Takže... Jo. Je to tady moc velký na mě. A na mě to jako bludiště. Jo. Aha. Ale tamhle, pojď sem, tamhle jdou lidi od moře. Jdem tam taky. Škere. Další den. Už jsem moc natáčel, nebylo co, nic jsme nedělali, prostě jsme přijeli, tak jsme se jako rozkoukali a jo, dneska jsme vlastně jen u bazénu a u moře, takže škere. Jo. Sedem si sem. A jo, tohle se bylo asi z dnešního vlogu všechno, i když vlastně jako byl rozdělený na dva dny prakticky. Natočíme ještě nějaký den, když budu někde pryč nebo tak. No nic, tak tady to asi ukončíme. Mějte se krásně a jo, lajkujte, komentujte, odebírejte, napište, co si myslíte o těch vlogách. I když teď vlastně tohle to nebylo ani moc jako vlog, jo, ale spíš prostě, jak jsme přijeli do Itálie. Čekejte minimálně ještě jedno video a to je všechno. Čus, bus.